Milé děti, myslím, že nemáte ani potuchy o tom, jak to bylo s tou pokaženou válkou o Burské oříšky. Bylo to tenkrát, když ještě nejezdila auta ani rychlíky, jen kuchaři nosili bílé naškrobené čepice a kominíci byli stejně černí, zrovna jako dnes. No a v té době stál na kopečku hrad. Dnes si spovede doma jít. Stojí a čekají, Bože. V tom hradu bydlel pan král Tes. A ten král měl ze všeho nejraději úplně obyčejné burské oříšky. Nemáš ještě... Každé ráno jich dostával celý pytel od svých dvorních dodavatelů. Copak, dodávka buráku nějak vázne. Zavolejte ministra pro zásobování burskými oříšky. Ministr pro zásobování burskými oříšky! Ministr pro zásobování burskými oříšky! Ministr pro zásobování burskými oříšky! Burskými oříšky! Ministře, zdá se mi, že dodávka burských oříšků není plynula. Milost, pane králi, milost. Burské oříšky nám došly. Vlastně ještě nedošly. Tak pošlete pro oříšky do města. Posel už se vrátil, ale s prázdnou. Můj ministře, co mě to tu říkáš? Moje oblíbené burské oříšky, že nejsou? To bych se na to podíval. Vyšlete posly po celé zemi. Poslové už se vrátili, ale bez oříšků. V celé zemi není ani jeden burský oříšek. Jenom v burákové zemi. Tak já kvůli těm burským oříškům udělám válku a basta. Generále? Tak generále! Hlásím, že jsem přišel na váš rozkaz, sire. Okamžitě mě svolej všechno vojsko v plné zbroji. Rozkaz. Hlásím, že... Už jdu. Trupte na poplach! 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 Do zbraně! Hápardny! Luky! Kuše! Klíci, zbraň! Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, zastavit stát. Sire, hlásím, že jsme kontrolu. Vojáci, mám pro vás radostnou zprávu. Hurá! Co se děje, generále? Pane králi, hlásím, že oni si myslí, že dostanou oběd. Okamžitě ty špinavé kastroly schovejte. Okamžitě ty špinavé kastroly schovejte. Vojáci, je na čase, abychom udělali pořádnou válku. Ticho tam vzadu. Vojáci, neklesat. Na mysli. Vyhlásíme válku burákové zemi. Generále?
Povedeš nás. Pozor! Halabardy uchopit! Do války pochodem, chod! Do války jdem pro buráky, teď už je nám hej! Bez váhání každý s námi do zpěvu se dej! Vytáhněte bubny, trubky, zahrajte nám duš! Nikdo z války pro buráky nevrátí se už! Co se děje, generále? Pane králi, hlásím, jestli jsme náhodou doma něco nezapomněli. Smačinu! My chceme smačinu! A co by to měli zapomenout? No vidíte tu, pane králi, smačinu. Dost, nezdržovat. Jdeme dál, do oběda jsme zpátky. Pochode, do války jdem pro buráky, teď už je nám hej. Bez váhání každý s námi do zpěvu se dej. Proč jsme se zastavili? Pane králi, hlásím, že jsme na cestě. Máme jít napravo nebo nalevo? Co pak vím, tak se někoho zeptej. Ahoj, vojáčci. Zdravím vás, Ježí baba. Ahoj, Ježí babo. Co pak je tohle za rozcestí? Jo, paráčku, tohle je moje rozcestí. Už tu na vás čekám. Já se budu dneska vdávat. A kam pak mašírujete? V tom vedru. Ale to mi jenom tak, babo. Pro buráky do války. Ticho, to je vojenské tajemství. Sam černá tu babu do cesty nastrčil. Pochodujte dál! No jo, ale já? Řekni, babo, která cesta vede do války? Nebo ti to rozcestí nám rozstřískat na cimpr campr? To byste si mě nejdřív museli... vidět, vojáčky! Za ní! Hurá! Ruce z hůru! Kde je? Pozor! Na ní! Poles ven! Hurá! Za ní! Na ní! Chyťte jí! Tamhle! A máme tě, babo! Tak, pane králi, a hotovo. Vy syrovci, vy krvíjani, pojďte mě! Nevíte, jak se zachází s dámou? To ne, ale za to víme, jak se zachází s Ježibabou. Vy chuligáni, au, to mě lehtá. Utahujte pořádně, trochu přísnosti neuškodí. Vojáci, děti se o vašem hrdinství budou učit v dějepise. Tak a teď, babo, mluv, rychle. Která cesta vede do války? A rychle. My nemáme čas se tady bavit s rozmazlenýma paničkama. Hele, pane králi, ona modrá. Mluv, babo. Rychle. Odbuví se násilí a povím vám, co chcete vědět. Ale pod jednou podmínkou. Rozlašte jí. Tak, babo, jaká je ta podmínka? Víte, já se dneska vdávám. Ale to nás nezajímá. Nech si svý milostný pletky a mluv věci. Ale mělo by vás to zajímat, panáčku, mělo by. Ožením se s tímhle vojáčkem. Ale co tě to napadá, babo? Vždyť je to generál. A já chci zdravínka generála. Generále, oženíš se se Žibabou. Rozkaz.
ženicha. A za to vám řeknu, kudy se jde do války. Do války musíte rovnou za nosem. Tak to bychom měli. A teď vzhůru do války, rovnou za nosem. Pochodem, hop! Do války jdem pro buráky, teď už je nám, hej! Ahoj, vojáčci! Kam pochodujete? Svatby, co moje úrské oříšky. Ale jaká to mohla být? Nádherná válka. Konečně. Zemte do války, na polích místo pavony, teď rostou podláky. Ve stínu u silnice vidím zimu vojáky, jak pálí se v trávě a louskají buráky. Hej ho, hej ho, našlo jít do války, je lepší doma sedět a louskat buráky. Hej ho, hej ho, našlo jít do války, je lepší doma sedět a polská buráky. Není věcnělová, jak jo, hej, jo. A mužko stále křičí, že dál už nemohlo. Podník se otoží a půjde do dálku. Jak jeho slovná medice, teď polská buráky. Hej, jo, hej, jo, našli jim do dálku. Je lepší doma sedět a polská buráky. Hej, jo, hej, jo, našli jim do dálku. Je lepší doma sedět a polskat buráky. Až tahle válka skončí a my zas budem žít. Své plenky a ženy zas půjdem políbit. Pak zpytají se hrdino, co jsi dělal za války. Já plakal jsem se s tvérem a polskal buráky.